jeli jsme na jich, do té pouště a k moři. Úplně jsme se fakt těšili. To asi nějak zkrátí, prostě bylo to hrozně moc nástrah. Nás tam čekalo, nakonec žádný autobus teda jako fakt nejel, takže jsme si dohodli nějaký soukromý odvoz s nějakýma místňákama, to byl ta velká, nebo velká, takový ten jeep s tím pick-upem, takže my jsme jeli na korbě, já s borcem a dalších třeba 8-9 borců na celkem malý korbě a Barča v šestimístním vnitřku, kolik vás tam, 11 asi? A vyjeli jsme teda do pouště. Po těch 4 dnech čekání na ten autobus a 2 dnech, že si dáme 2 dny v Masavě a 3. den odjeden, takže jsme se dali 2 dny v Masavě a 4 dny čekání, tak jsme se dohodli na ten odvoz a valili jsme do té pouštiny. A to mezi tím jsme se teda dostali do půlky a tam nám zajmulili řidiči a tak, byli jsme vyslechách a tak. Pašovali jsme drogy a nakonec to objasnilo, že teda nepašujeme drogy, tak jsme jeli zpátky a to už jsme zase zpátky. Za tím inkriminovaným městem, který bylo na půl cesty tam, kam jsme chtěli dojet, a ono ejhle v poušti záplavy. A záplavy byly v horách, ta voda stekla a odplavila asi 200 metrů prostě té cesty, která nebyla samozřejmě asfaltová. Ale prostě taková ta opravdu velká africká řeka se tam rozvodnila, ta blátivá. Jako, tam byla jakási přehrada, která byla zanesená blatem, takže to nefungovalo samozřejmě. Takže jsme tam zastavili, takhle to vypadalo, prostě úplně maso. Tam jsme někdy měli projet tím jeepem, tak to nevypadalo, že projedeme. A tak to byl náš jeep. Je vlastně, to jsme nejeli na korbě, to jsme jeli až potom. A tohle byl ten první řidič, který ho nám zajmuli. Tohle byl ten první. No a tady jsme měli projet, přesně tak prostě toho obrazu vedla cesta. No. A teď všichni prostě z toho auta vysedali a lehli si a spali okamžitě. To napravo tohle je Barča a to ostatní jsou holky, které jeli s náma, prostě Eritrejky. A oni prostě se na nic neptali, zastavilo se předpovodní, vylezli z auta, lehli si na šuter, to je všechno ta láva černá. Ono vypadá, že je zataženo, ale to opravdu je jako maso tam, to jsme v poušti, v tom Danakilu, nejhorší poušť na světě. To jako, my jsme byli třeba do předního Maroku na Sáře a to jako bylo úplný hovno prostě. A oni si všichni lehli a spali. Tak jsme taky spali. Přestože to takhle pod mrakem jsme se spali během hodiny, úplně jako na úhel, ale bylo to fakt zajímavý spaní. A tam prostě na druhém břehu čekali borci jako ze dřevem, velbloudem a nic se nedalo. A jako zajímavý bylo teda, že normálně ty vody nebylo zas tak moc. Že by se to třeba dalo jako přejít. Ale třeba šlápnete do řeky v takovémhle proudu, že to máte po kolena, jak se v tom dá jít. Ale jak je v tom rozpuštěný to blato, tak to má úplně jinou hostotu a nedá se v tom projít prostě. Ne, a to auto pak neprojede, to ani náhodou. To je prostě mnohem větší síla, jako prostě úplně neskutečný. Takovýhle kotel to tam vymlelo, to mělo třeba 12 metrů hloubku toto. Jo, a to byl jeden den, kdy se tohle stalo. Tohle vzniklo za jeden den. Takže fakt jako hustý. To byl takový jakýsi prach, to nebyl takový písek, to byl takový pískoprach, který se tak divně jako nahloučil a celý tak jako odplavil. Zajímavý. A tady, to je, tam jsme fotili prostě, vyhutý krávy. No, to už jsme se myslím dostali až zpátky, ne? Takovéhle vesnice tam byly, ty vesnice byly postaveny víceméně z klacku, co vyplavilo moře, takže to bylo takový dobré. To je Kyčovka před paním, protože jsme to města, kde... Jo, to bylo dobrý, totiž my jsme se toho řidiče ptali, jako co budeme dělat s těma povodněma, protože jsme byli dost nasraný, jakože nemůžeme jít dál zase a už zase problém a to. A on říkal, že přes, jakože počkám, až to odteče, ta voda, ne? Třeba ta masa, ne? Na to, jako no, co budeme dělat? No, počkám, až to odteče. Tak jsme čekali právě, to jsme to spali a tak. A pak večer řekl, že to ještě asi potrvá, tak jsme jeli zpátky do takového městečka, tam jsme spali, prostě úplně, to byla zajímavá noc, že jsme si prostě lehli v trenclách na karimatku a to jsme měli toho zajatýho řidiče i s našimi batohama, tak to bylo docela zálubný, ale každopádně prostě, je to zvláštní, když si prostě vesnice lehnete na karimatku v trenclách, je prostě 50 stupňů a snažíte se usnout, ne? Trenkách bez krytí a třeba jako jsem se šel vyčurat.